Rakousko se blíží k úplnému zákazu glyfosátu. Nový předseda krajně pravicových svobodných Norbert Hoffer se před několika dny nechal slyšet, že existuje dost odborných studií dokazujících, jak riziková je tato chemická látka, určená primárně k hubení plevele pro lidské zdraví i pro životní prostředí. Svobodní tak zřejmě podpoří dlouhodobý požadavek sociálních demokratů a o plošném zákazu klifosátů by mohl rakouský parlament podle časopisu Politiko hlasovat už začátkem července. Mělo by k podobnému opatření přistoupit i Česko, nebo by takový krok poškodil konkurenceschopnost tuzemských zemědělců? Taky na to se zeptám v této půlhodině. Pro a proti Veroniky Sedláčkové. Naše pozvání přijali profesor Jakub Hruška z Ústavu výzkumu Globální změny Akademie věd. Dobrý den. Dobrý den. A taky Vladimír Pícha ze Zemědělského svazu, manažer projektu Zemědělství žije. Dobrý den. Dobrý den. Pánové, ta otázka na začátek je jasná. Požádáme, li to možné o stručnou odpověď, pak to rozvineme blíž. Ale pane Pícho, řekl byste, že je na se i v Česku zakázat úplně glyfosát a už zmíněný Randap je ten, který asi lidé znají nejvíc, tedy herbicid, který glyfosát obsahuje. Rozhodně není, protože glyfosát jako účinná látka existuje už téměř 50 let a za těch 50 let prošel mnoha studiemi, mnoha výzkumy a možná odborné studie uh, prokazují nebo ukazují na jeho rizikovost, ale pořád je to rizikovost, ale vědecké studie žádný takový rizikový faktor nepotvrdili. Ať je to Evropská agentura pro chemické látky nebo Americká pro ochranu přírody, tak žádná z nich nezjistila důvod, proč by měl být zakázán. Stejná otázka pro Jakuba Hrušku, tedy na plošný zákaz glyfosátu kvůli jeho škodlivosti? Já si myslím, že použití glyfosátových herbicidů možná nemusí být totálně zakázáno, ale mělo by být výrazně omezeno, protože. Nutno říct, že všechno souvisí s množstvím. A jestliže se glyfozátu před 20 lety používalo 10% současné spotřeby, tak je jasné, že i míra rizika, kterou tím podstupujeme, se výrazně zvýšila. A já tady s panem kolegou musím nesouhlasit, protože z poslední doby jsou poměrně jasné studie o tom, že glyfozát způsobuje zvýšení, významné statistické zvýšení rizika výskytu některých rakovin. A dokonce asi před měsícem vyšla práce, která říká věc, která do této doby nebyla známá. A sice, že glyfozát působí jaksi zadrženě, že na první generaci myší, které byly ve výzkumu, se vliv glyfozátu nijak neprojevil, ale výrazně se projevil na jejich potomstvu. Protože glifozát je látka, která ovlivňuje metabolismus, ovlivňuje svým způsobem pravděpodobně i genetiku. A ta se neprojeví přímo. Skutečně, pokud se glyfozátu napijete, tak se neotrávíte. Ale je to typická látka, která působí dlouhodobě a má metabolické účinky. Ještě, pane Hruško, kdy jste řekl výrazně omezit glyfozáty v užití v České republice, tak co to znamená? Já bych se e, nevzdával použití glyfozátu k tomu jeho úplně primárnímu účelu, a to je hubení vytrvalých, vytrvalých plevelů. Třeba na jaře, před setím. Ale glyfozát se u nás stal běžnou součástí agrotechnických postupů. Vy mnohokrát zmiňované předsklizňové desikace, kdy se prostě plodiny postříkají glyfozátem, aby prostě rovnoměrně uschly předsklizní. A nebo, a to mi přijde mm -hmm. obzvlášť, obzvlášť bizarní, se používá u nás na to, aby se na podzim desikovaly podrůstky na strništích místo orby. Mm -hmm. jo. A to jsou podle mě aplikace glyfozátu, které jsou naprosto nepřípustné z hlediska životního prostředí i zdraví. S tím byste souhlasil, pane Pícho, že by se glyfozát úplně nestratil, třeba k tomu hubení plavele, jak tady zaznělo, ale pro všechny ty další agrotechnické postupy, které se v Česku uplatňují, tak že by už nebylo místo? Souhlasím s tím, že všechny to množství. Naše republika nebo v naší republice se v průměru na ornou půdu spotřebují dvě deci. Účinné látky, což je minimální množství. My vůbec patříme v Evropě, možná i ve světě, k těm, kteří používají chemické, chemickou ochranu v malé míře nebo jenom v té nutné míře. Takže všechno je to množství, ano, s tím souhlasím. A jenom upozorním, že pro předsklizňovou aplikaci už je u nás zakázán. Od letoška, od letoška. Mm -hmm. od letoška. Od letoška je to vstřísný krok. Potravi, tam, kde jde o potravinářské účely. Uh, ne, je pro všeobecne. všechny. Je. Účely. je to pro všechny účely, protože nelze Tedy vyloučit. I co se týká biopaliv třeba. Nelze vyloučit, uh, jestli ta rostlina na poli, když se sklízí, jak tak bude ještě užita? se neví, na co bude použita. Takže je to plošné, plošný zákaz. Takže to dosychání, o kterém uh, tady byla řeč, tak to už se pomocí glyfosátu prostě nebude v Česku používat. Nebude se používat. Je to střízný krok ministerstva i nás, zemědělců, protože to vzešlo z jednání a přiznajme si, opravdu i při té předsklizňové uh, ochraně nebo uh -huh. uh, desikaci, tak se používalo v minimálním množství a jen v nutných případech. Nestačí to, že od letošního roku, pane profesore, je tady určité omezení, o kterém teď mluvíme, tedy že už by se neměly glyfosáty používat k tomu, co vy jste řekl, že by nemělo sedít? Je to málo, podle mě, z hlediska biodiverzity a lidského zdraví by bylo potřeba tedy jaksi nepoužívat i tu podzimní desikaci, která se u nás velmi rozloho, rozmohla třeba v posledních deseti letech. Pro lajky to znamená co? Že to znamená to, kletosát... že na podzim, když vám, když vám jako na polích vyrostou na strništi znova nějaké zelené rostliny, třeba ten takzvaný výdrol, že vzejdou znova ty semena nebo nějaké plané rostliny tam vyrostou, tak typicky v druhé polovině září jsou ty pole masově postříkány za tím glyfozátem, mm -hmm. oni uschnou a zemědělci jednak si ty pole takzvaně vyčistí a jednak ušetří v úhozovkách nějaké peníze za to, že by dělali nějaké mechanické operace, třeba orbu nebo další podmínku, eh, podmítku. Ale já chci říct jednu důležitou věc, to se totiž vůbec netýká jenom glyfozátu, protože v tu chvíli, kdy bude zakázán glyfozát, najde se jiný desikant, Jo, prostě to, nějaká jiná chemická jiná látka? Chemická, ano, přesně tak, jiná chemická látka, která ten glyfozát nahradí. Já jsem si naprosto jistý, že chemické koncerny mají připravenou, protože uh, glyfozát je na konci svého životního cyklu definitivně, podle mě, protože v Americe padají rozsudky, které odsuzují firmu Monsanto k miliardovým pokutám. Což je, výrobce Což je výrobce původní výrobce glyfozátu. Není ho vlastní německá firma ano, Bayer. Ně, nyní ho koupil německý Bayer, myslím, že není moc rád, že ho koupil v tuto chvíli. A že ty, že prostě to miliardové očkodnění, které tam padají, ty ty rozsudky prostě velmi pravidelně, ten glyfozát vlastně znemožnil do jisté míry jako politicky a obchodně. Mm -hmm. jo, čili bez pochyby přijde nový desikant, který nahradí glyfozát a já si myslím, že je důležité říct, že je potřeba omezit ty operace. Prostě ať je to glyfozát, nebo ať je to jiná chemikálie, prostě některé operace, jako předsklizňová desikace, ta podzimní desikace prostě nedělá. Je takový přístup, pane Pícho, jediný možný, aby zemědělci odstoupili od tohoto způsobu hospodaření? Jenom to podzimní použití, to není jenom proti výdrolu, ale, nebo těch polních plodin, ale je to i proti výdrolu plevelů. Mm -hmm ty plevelé na poli rostou neustále. To znamená, i po sklizni vyrostou vytrvalé plevele. A je lepší zbavit se jich na podzim. Je to jednodušší. Ano, je to významná úspora. A k té A orbě. To jinak? jde to jinak? Jde, ale... Bez té chemie? Mechanicky. Mechanicky, ale zase jsou jiná rizika. Například více přejezdu, případně by muselo více lidí pracovat v zemědělství. A s tím se potýká celý svět, že v zemědělství prostě lidé nechtějí pracovat nebo nepracují. Takže buď chemie, anebo více lidí a nic mezi tím není. Rozumné použití chemie. Rozumné použití chemie, a u nás se ta chemie používá rozumně. Jsou samozřejmě výjimky, excesy. Ale v globálu se používá rozumně. Řekněte mi, pane Pícho, kdyby se teď rozhodlo, že se zkrátka ta chemie v té míře, o které teď mluvíme na podzim, kvůli uh, hubení plevele, jak vy říkáte, a jiným uh, za jiným účelem používá, tak kdyby se přestala používat, tak co by to znamenalo pro české zemědělce? Pocítili by to nějak výrazně? Pocítili by to hlavně zvýšením nákladů. Zvýšením nákladů uh, snížil by se i potenciál, potenciál výnosu. Takže více pracnosti a menší a dražší. a dražší. Naladili jste Český rozhlas Plus, jehož hosty jsou vedoucí oddělení biogeochemických a hydrologických cyklů Akademie jako Bhruška a Vladimír Pícha za Zemědělský svaz. Posloucháte pro a proti. Dva hosté, dva různé pohledy. Každé všední dopoledne po půl desáté na plusu. Pane Hruško, nedoplatili by čeští zemědělci, pokud by tedy ustoupili v tuzemsku od používání chemických přípravků pro účely, o kterých mluvíme, nesnížila by si jejich konkurenceschopnost v rámci Evropy příliš, když, jak říká pan Pícha, v Česku si ještě chemie nepoužívá tolik jako jinde? Víte. E Otázku konkurenceschopnosti můžete namítnout kdykoliv k jakémukoliv tématu, pokud chcete po někom, aby změnil svoje zaběhané postupy. To není jenom zemědělství, to se říká v mnoha jiných oborech. E, samozřejmě, pokud Rakousko zakáže použití glyfozátových herbicidů, tak samozřejmě udělá to samé. Vlastně taky poškodí v úzovkách své zemědělce. E, na Maltě se nesmí používat glyfozát. Jsou státy, kde je používání glyfozátu výrazně omezeno, jako třeba v Holandsku. A jako zdá se, že to nějak konkurenceschopnosti těch zemí, že, tu konkurenceschopnost nepoškozuje. Čili já si myslím, že to je zejména otázka toho, že zemědělci nechtějí měnit své zaběhané postupy tak, jak je dneska mají nastavené. Protože existuje tady například režim ekologického zemědělství, který je prostě také součástí schémat zemědělských v celé Evropě. A tam se samozřejmě takovéto množství chemikálí používat nesmí. A třeba Bavorsko přijalo zákon, už je to uzákoněno, že do roku 2030 musí být 30 zemědělství Bavorsku v režimu ekologického zemědělství. V dolním Rakousku. Kde mám nějaké kolegy, kteří se tím zabývají, mm. je už dnes 30% zemědělství v režimu biologi bi eko, biologického zemědělství. Čili já si myslím, že samozřejmě to české zemědělství konkurenčně nepoškodí, že prostě potřeba akorát si na to zvyknout, přijmout to a začít třeba to zemědělství dělat trochu jinak. Nedoplácí pane Pícho krajina i lidské zdraví na neochotu českých zemědělců o změnit a opustit zaběhané postupy a vedat se cestou, o které mluví jako Hruška, tedy cestou Ale... ekologického zemědělství ve větší míře? Čeští zemědělci své postupy mění. A mění je dost výrazně, a, ale nejdou cestou toho ekologického, jak si ho představujeme, abych to spíš označil za tradiční nebo uh, klasické postupy, které se u nás používaly před desítkami stovky let. Je to podobné, jako kdybychom se rozhodli uh, léčit uh, nemocné, když to přeženo zaříkáváním před desítkami a stovkami let, ale uh, my mluvíme o omezení chemických přípravků. To znamená, podle vás, pokud by se v té míře, o které teď mluvíme, přestali používat, jak se používají dnes, tak bychom se vrátili do nějakého středověku? Kdybychom je přestali používat, tak se vrátíme o 100, 150 let zpět, kdy se uh, chemické prostředky nepoužívaly. Ale se ty... dnes se dostáváme do té fáze, aspoň v českém zemědělství a ve světě ty rozvinutější podniky, Kdy se používá, používají chemické prostředky cíleně. To znamená pouze v případě, kdy je nutné a v množství, které je nutné. Já jsem tady na začátku citovala Norberta Hofra, nového lídra rakouských svobodných, který citoval nebo se odkazoval na studie. Podle něho je těch studií dost, které prokazují škodlivost glyfosátu na lidské zdraví. Mluví se o tom, že je rakovin věnotvorný, to, že tady jako Bruška zmínil, že v Spojených státech amerických výrobce glyfosátu prohrává soudní spory s miliardovým odškodným. To je také pravda. Nemůžeme doplatit na tu neochotu změny? Myslím, jako my lidé to zdravotními problémy? Ty studie, které prokazují škodlivost, tak jsou v abnormálním množství. Například jedna z těch studií, které prokázaly vliv na změnu nebo na změnu genofondu, tak dokonce jsou v dávce, která by se v mém případě rovnala, že bych musel vypít 100 litrů glyfosátu. Tedy, že to není prakticky možné, že říct? to Není že už je to dávno za hranicí toxicity. A v nadměrné množství je toxická i obyčejná voda. Hmm, jako průžka se hlásí o Já bych slovou. to musel říct, že to už není pravda, protože přece jenom ty nejnovější studie už jako pracují s realistickými koncentracemi, protože ten problém je tak společensky vyhrocený, že si dneska nikdo netroufne tu studii udělat tak, aby nebyla aspoň přiměřeně realistická. To tomu nevěřím. To mohli, možná byly nějaké starší studie, ale ty, ty novější už pracují s, s nějakými reálnými koncentracemi. A my tady mluvíme o vlivu na lidské zdraví, ale pomíme ten vliv na biodiverzitu toho, tohoto způsobu zemědělství jako takového, protože ta, to vysoké použití pesticidů samozřejmě strašně ochuzuje naší krajinu, protože třeba ubylo nám na polovinu polního ptactva od 90. let nebo dokonce i od 80. ten pokles už je znatelný. A jednoznačně je to v korelaci se způsobem zemědělství a s množstvím peněz, které do zemědělství jdou a tím pádem i s použitím množství agrochemikálí. A vzhledem k tomu, že naše zemědělství je převážně velkoplošné, a pěstuje poměrně malý sortiment plodin, tak prostě to zjednodušení té krajiny je tak veliké, že to samozřejmě nadále potom ničí život v půdě, náš půdní edafon, to znamená to, co žije v půdě, je extrémně chudé třeba i proti Rakousku nebo jiným státům. My máme Velký problém, skoro se to až stydím říct v dnešní době, Česká republika je rekordmanem v poklesu počtu druhů motýlů za poslední desetiletí, čili to zemědělství jednoznačně přispívá k, velké, k velkému ochuzení našeho uh -huh. životního prostředí. A to použití agrochemikálí v tom jako hraje je prim. Jo, čili hovořme nejen o glyfozátu, to je jedna látka, ale hovořme o celém zemědělství jako takové. O tom způsobu, pane Pícho, řekl byste, že ten argument je potřeba brát v úvahu a berou ho zemědělci v úvahu, že vliv hospodaření s půdou a s krajinou je pro českou krajinu neúplně dobrý, když to řeknu eufemisticky. Hmm. Existuje spousta studií ze zdrojů Evropské unie o biodiverzitě, o třeba způsobu pěstování, diverzita zemědělských plodin. My patříme ke špičce v množství pěstovaných plodin. Máme velké lány, to je sice pravda, ale například spousta studií z Francie, z Německa, ukazuje, že pokles množství hmyzu a ptactva je daleko horší než u nás. Takže je to problém a my na něj reagujeme, nebo čeští zemědělci na něj reagují. A jak? Třeba tím cíleným používáním chemických prostředků. A lépe už to nejde? Já se ptám, protože ještě před několika lety, a není to tak dávno, tedy se mluvilo o tom, že glyfozáty prakticky nejde nahradit, že je potřeba je používat, jak se používali v větší míře. Nyní se ukazuje, že to jde. Od letuška jste oba potvrdili, že se nebudou glyfosáty používat k tomu dosušování plošnému a u plodin, jako je řepka nebo obiloviny. No, mě by zajímalo, jestli třeba teď také nejsme v takovém bodě, kdy je potřeba se, pane Pícho, do budoucna, jak vykročit rychleji a zemědělci zkrátka jenom kvůli zisku nebo kvůli neochotě ke změně to dělat nechtějí? Um, uvědomte si jednu věc. I to omezení použití glyfosátu při předsklizňové ochraně, tak znamená zvýšené náklady pro zemědělce. Takže uh, už přistoupili i zemědělci k tomu, že ty zvýšené náklady akceptují. Ale uh, jde... Chemii zcela vyloučit při našem počtu obyvatel na naší planetě nelze zcela vyloučit. Prostě už se nemůžeme vrátit do období, kdy nás byla miliarda. To už není možné a musíme šetrně, šetrnými způsoby samozřejmě, mm -hmm. uh, zajistit výrobu potravin. Připomenu posluchačům, že do studia pro a proti přišli Vladimír Pícha ze Zemědělského svazu a Jakub Hruška z Ústavu výzkumu globální změny Akademie věd kterému předávám slovo, chcete reagovat? Jo, no, já jsem chtěl říct, že ale v tom případě si musím uvědomit takovou drobnost, že na něco mezi 15 až 20 orné půdy u nás pěstujeme biopaliva, jo? čili ona ta potravinová soběstačnost a bezpečnost a výroba potravin, jako já proti tomu nic nemám, ale uvědomme si, jako že vlastně máme k dispozici daleko větší rozlohy zemědělské půdy, který vlastně k tomuto účelu nevyužíváme. Jo? Že to jako, je, je samozřejmě otázka jako celkového, celkové politiky toho, co s tou ornou půdou vlastně děláme. Taky máme v České republice asi skoro milion hektarů orné půdy zatravněný v tuto chvíli. Čili jako my máme možnosti, jak tu, jak tu, to množství Potravinářských plodin zvýšit bez toho, že bychom museli dramaticky zvyšovat intenzitu. Já si dokonce myslím, že bychom ji mohli klidněji snížit, mm -hmm. jo, protože ta obrovská intenzita ničí ten zemědělský půdní fond do budoucna. Prostě obrovská eroze, ubývání organické hmoty, všechny tyhle ty věci, které jako v budoucnu se projeví jako problém, tak ty teda děláme ve jménu zachování současné produkce a ještě teda k tomu ty biopaliva první generace. Já si myslím, že zemědělství je zralé celé na obrovskou reformu. Mm. A je možné to vzít? Rychle, pane Hruško, protože když se podívám do roku 2017, Evropská unie prodloužila licenci firmě Monsanto, která vyrábí glyfosáty, o pět let do roku 2022 a předcházela tomu diskuze a také Evropská komise, která navrhovala tedy potom ke schválení zástupcům členských států, vycházela z velkého množství odborných studií. Jestli skutečně nejdeme tím tempem, kterým se jít dá, jestli pokud bychom šli rychleji, bychom na to nemohli doplatit zase tím, že bude něčeho méně, že zemědělci budou mít menší výdělky, bude to dražší. No, je Hruško. to vždycky něco za něco. Je to, mm -hmm. je, je to nějaký trade-off. Mimochodem, ten glyfozát před těmi dvěma lety byl už prakticky zakázán. V poslední chvíli otočilo Německo. Kdyby Německo neotočilo svůj postoj, tak glyfozát už v Evropě neměl podloženou licenci. A Vzhledem k tomu, že rok předtím firma Bayer koupila Monsanto tak já teda jsem si skoro jistý, že v tom velikou roli hrála prostě politika a peníze. Uh -huh. Tady lobby firmy An. Monsanto. Uh, pane Pícho. Já jenom zareaguji na, na ten milion zatravněných hektarů. Zatravňuje se právě s ohledem na ochranu krajiny. Převážně. Takže je to příspěvek k diverzitě v krajině zatravnění. Možná spíš šlo o využití zemědělské půdy, než říkat, že bychom nebyli potravinově soběstační. Tak je fakt, že se na velké ploše pěstuje uh, mřebka a plodiny pro biopaliva, že máme zatravněno a kdyby tedy došlo uh, k nějakému nouzovému řešení, tak asi máme kde brát, nebo ne? Pro v potraviny. V případě nouzového jde. řešení no. ano, ale narážíme ještě na jiný problém. Dneska je globalizovaný svět. A vezměte si, že po zákazu zase jiné chemické látky, neonicotinoidů, tak v Evropě se přestala pěstovat řepka asi na 300 tisících hektarů. A znamenalo to vykácení milionu hektarů dnešních pralesů. Prostě ten olej, který se který v Evropě začala potřebujeme, pěstovat Jinde. Přesně tak. To znamená, my ten náš problém odsuneme někam jinam. A myslím si, že je lepší za daných pravidel a relativně bezpečně pěstovat potraviny, biopaliva, prostě veškeré pro produkty ze zemědělství u nás, než to nechat na divokém pěstování někde v pralesích a vlastně přicházet to ně. Neocunovali bychom, pane profesore, ten problém, pokud no, bychom odsouvat. chtěli mi být ekologičtí někam jinam na planetu? Samozřejmě, že ho odsouváme, to, jako je, to tak je. Odsouváme ho velmi. A já si hlavně myslím, že biopaliva první generace jsou úplně koncept, který bychom měli okamžitě teda nějakým způsobem revidovat. Evropská unie ho velmi reviduje. Evropská unie snaží -ho se, o to. Reviduje, snaží se o to. Ale reviduje ho zase v horizontu desetiletí. Jo. Což znamená samozřejmě, že ve skutečnosti tady zase funguje lobby které ten, který ten systém současný velký firm, době vyhovuje. které vyrábějí biopaliva. Ano. ano. Čili jako e, zase tady narážíme prostě na tu politickou biznisovou stránku věci, protože fyzicky můžeme přestat pěstovat příští rok. V tom žádný problém není. Nakonec ty přídavky do, do těch paliv nejsou zas tak velké ve skutečnosti procentuálně se jedná o jednotky procent v průměru. Ale e, já si myslím, že. To odsouvání je samozřejmě hrozná věc, protože používá se i palmový olej do biopaliv a používá se bioetanol, který se dováží z Jižní Ameriky a z Ázie. To si myslím, že je velké farizejství, které bychom jako dělat neměli. Ale já myslím, že opravdu ty biopaliva jako taková bychom měli přestat používat. Ukazuje se, že jejich vliv na snížení emisí skleníkových plynů je velmi malý, nechci říkat žádný, ale velmi malý, že to prostě nestojí za to ničení té krajiny, který kvůli tomu podstupujeme. A panu Kolek ještě chtěl říct, Ono to, vy to říkáte tak uklidňujícím způsobem, že to množství používaných pesticidů v zemědělství klesá, ale množství pesticidů, které se vyskytují v podzemních vodách, neustále roste. To neklesá. Jo? Čili jsme ještě dost daleko od toho ideálního bodu, kdy sice budeme používat pesticidy. A já osobně nejsem proti absolutnímu zákazu pesticidů. Já jsem vystudoval chemii. Nebo pro něj spíš. Já se chemie, já se těch chemikálí nebojím, já vím, co, co, to, co to je zač, ale myslím, že se hlavně podařilo chemickým koncernům prostě přesvědčit ty uživatele, že to je naprosto neškodná věc. Hmm. A není to tak. Doplácíme, pane Pícho, na lobby velkých firm vyrábějících biopaliva, chemických koncernů a proto nemáme ty dobré informace. Já bych spíš doplnil, doplácíme na to, že k těmto prostředkům má přístup každý. V zemědělství je zrovna ten problém možná nejmenší. Teď tomu úplně nerozumím. Každý zemědělec, který používá chemikálie, tak musí projít školením. Technika prochází pravidelnými kontrolami, to mm. znamená, nesmí být nějakým stylem poškozená. Ale pak někdo na zahrádce nebo v obci si vyleje, tu jednu nádobu, kterou zemědělec použije na několik desítek hektarů, tak si ji vyleje na svoji zahrádku. A v tom je problém obrovský. Už jen dvě slova, pane Hruško. No, já myslím, že v tom problém není, protože samozřejmě sice všechno je to technicky úžasně vyřešené, ale neexistuje žádné omezení, kolikrát to na to pole nastříkáte a co. Tam žádné omezení není. Že to uděláte technicky správně, jedna věc, ale to množství je věc druhá. Jako Hruška z Ústavu výzkumu globální změny Akademie věd a Vladimír Pícha ze Zemědělského svazu, manažer projektu Zemědělství žije, byli hosty pro a proti. Pánové, díky. nashledanou. Taky nashledanou. Pěkný den přeje Veronika Sedláčková.